Než tenhle díl vůbec začne, tak bych strašně chtěl moc poděkovat Fandovi a člověku, který si na YouTube říká killgame.cz.cz, že mi poradili ohledně materiálu, z kterého mám vyrábět zbraně. V tomhle díle se tomu ještě věnovat nebudu, ale fakt vám moc děkuju za rady a celkově bych chtěl všem poděkovat touhle formou za vaše komentáře, lajky a všechno vlastně za vaše rady a podobné věci. Ahojte, já jsem Andy a už vás teda plnohodnotně vítám u dalšího dílu z Energy Craftu. A dneska už se rovnou pustíme do věci a chtěl bych vám teda ukázat, že mám tady, teda nově jsem tady trošku pokročil se offscreenu, jak u mě známý, určitě kdo mě sleduje dříve, tak ví, že já hlavně hodně dělám offscreenu. Tady jsem si změnil ty sugarcany z toho, jak mi to rostlo předtím, jelikož vlastně, když já jsem to takhle skopl, tak tady vidíte, že to má ID 338, ale já když jsem to skopl předtím, tak to mělo ID někdy i 338.1, ale z toho právě nešlo nic dělat a já se to musel tak vyhazovat a prostě bylo to takový pitomý. Sice teď mám z toho asi o polovinu míň než předtím, ale aspoň to už mám 100% a nemusím řešit, jestli mi to spadne dobře nebo špatně. Jinak vidíte, že tady toho mám celkem dost, takže ono jako... není, čím bych se musel trápit. Taky jsem si říkal, že... jo, tady budu stavit novou budovu. Ty vidíte tady to. Jsem si říkal, že minule jsem vlastně neukázal, jak to tady vypadá. Tak tady vidíte můj Iron Golem farmu. Vidíte, že to fakt je skvělý. Vidíte, tady mám ty... Stinkers Construct, mi někdo tenkrát poradil, to bylo super. Teď tady vylezu nahoru. Pomocí Open Blocks tady mám takový prostě trapdoor, kde jsou i žebříky. Tady tam zadělali, normálně mi tady padá zlato, maso, tady mám nějaký zlato a pece tady právě mám na vypékání toho masa, mám tam danou esenci na uhlí, aby vydrželo díl a to mám ještě takovou tu slabou, takže to není moc silný uhlí, no. A to jsem teda představil tady tu budovu. Jinak díky tady té budově, nebo tady tomu přístřežku, jsem vlastně poprvé vůbec začal využívat mikrobloky a musím říct, že to je fakt paráda s tíma pracovat. Tady vidíte, že mám taky panely, myslím, že to jsou, jo, jsem se takhle ohrančil a hned takhle na začátku bych měl na vás dotaz, zda mám tady tu střížku povíst tady po té celé, jak tady mám tu chodbu, a nebo to mám nechat takhle neostřešený. Takže to mi když tak napište do komentářů, já za to budu velice moc vděčný, když mi tady to napíšete. Vidíte, tady píšu orange juice, teda pomerančový juice, předtím jsem měl jablkový juice, apple juice. A já vám tady teda ukážu, to tady je nahoře, vidíte, že on normálně sandstone a pod tím už je smooth sandstone. A teda vybral jsem to takhle tu kombinaci, jo, tak já nahoru hodím ten sandstone, pak se normálně portneme domů, zase už to znáte. A teda vybral jsem kombinaci, že na podlaze mám cobblestone, tady mám smooth sandstone a jak kdyby takhle uprostřed nebo prostě takhle v různých, na těch stranách jsou briky. Já jsem tady chtěl určitě dát ty briky, tady vidíte, že opět využitý mikrobloky, tady mám zadělanou tu vodu, já jsem teda chtěl, aby to bylo průhledný všude, ale nakonec jsem řekl, že u tady té vody to nechám teda takhle, protože mi to připadalo lepší. A tady jsem teda dal... a k brikům vlastně jsem říkal, že se hodí ten sandstone, takže jsem to využil takhle. A začal jsem si teda pěstovat další esenci, takže redstone, dokonce emeraldovou, to vám ukážu teda, že dneska postoupíme zase v tom módu, aby mi úplně vylepšený shooter, který právě můžu tím dělat všechno, že nebudu muset teda už řešit, že musím používat milion shooterů. Já jsem teda řekl, že se tam portnu a nakonec tady to normálně takhle jenom vykopu. A právě tady nakonec si dáme ty portály z toho... módu Open Blocks a ten blok se jmenuje ten daný item nebo blok se jmenuje elevátor neboli výtah. Jo, tady vidíte, že to je furt to stejný a tady právě mám už, co jsem si z toho vznikl, to mám všechno, to jsem netěžil, to mám všechno vypěstovat, že mám tady dvakrát 64 bloků redstoneu, nějaký lapis, jelikož jsem si dělal fortune krumpáč, půjdem si vykopat diamanty, ty se budou hodit. Já jsem teda původně myslel, že si dáme na to silk touch, to mám tady, silky, vidíte, silky jewel, to se vyrábí, že dáte emerald a zase silky cloud a silky cloud vezmete aluminum brass nugget nebo gold nugget nebo tady to gold oberry, to je vlastně, když máte takový ty rostlinky na ten gold a obalíte to stringama a vlastně pak vám z toho vznikne tohle. Já jsem teda původně říkal, že bych to mohl dát na to kladivo, ale já si možná to kladivo pak udělám z jiného materiálu a tam už si to dám, že třeba na to kladivo je dobré, že to kope hodně, takže
na rychlé získávání kobolstonu se to hodí. Tady máme Ender Pearly a právě vidíte, že tady máme různý všechny ty esence. To tady, já vám teda určitě víte, jak se to předělává normálně, že vezmete třeba, vezmu si tady stack emeraldu a normálně vždycky se to předělává tak, že to takhle normálně přetáhnete. Třeba emerald vám to dá jenom jeden, některý vám to dá 4, 16, 32 podle toho, jak je to asi vzácný. A dneska začneme pracovat na vesničce. Napadlo mě, že bych mohl využít právě mod Mine Factory Reload a tam jsou safarinety. Využil jsem tady ten na jedno použití a chytl jsem si tam pár vesničanů. Takže tam budeme mít základní vesničany, uděláme si tam nožičku. A já se teď půjdu vyspat. A já vám teda už do farmy líz nebudeme, kde vám ukážu, že mám tu esenci. Začal jsem teda nově pěstovat, máme tady emeraldy máme taky, pak tady mám enderperly, který budem používat hlavně na ty výtahy, skeleton esenci, z toho si můžu dělat kosti, šípy, pak tady mám kou esenci, z toho můžu dělat maso nebo kůži, lapis a tady už všechno myslím, že co znáte, redstone, no. Tady máme tu strong a takový. Nevím, jestli jsem minule ukázal, že už mám všechny kameny, máme regual, to mám takhle přehozený, weak, strong, extreme. A já vám tady ukážu, co se stane, když vezmete Extreme a Emeraldi esenci, proto jsem taky začal pěstovat. To normálně dáte takhle, teda obalíte to emeraldama, ještě to můžete obalit diamantama, a ty nemám. Vznikne vám Master Infusion Stone a tenhle šutrák má tu výhodu, že vlastně, tady mám ještě nějakou teda esenci, že normálně vezmete ten Master a teď to takhle, ne, takhle se to nedělá. Normálně to takhle tady obalím, udělám z toho vík, ale taky to můžu použít na regular, strong a extreme, že teda budu jenom potřebovat jenom jeden shooter a vznikne mi z toho všechno. A to já bych teda už dneska tady tohle nechal bejt, tohle jsem vám konečně už představil, tohle vlastně všechno znáte, do farem dneska nepůjdeme a tady nic se novýho nestalo. Tady jsem si teda nově začal dělat budovu, ale přemýšlím trošku, z jakých materiálů bych to začal stavit. Určitě si to tady oblok zvýším, takže to bude přesně jak ta farma. Pak si tady udělám nejspíš podzemní chodbičky, kterýma budu moct chodit dovnitř, což se taky určitě vyplatí. A později, jo, tady jsem si už myslím, tady byl takhle výstup a zase tam dám ty výtahy, já už tam trošku mám nakopaný, myslím, že tohle dokonce jsou, jo, vidíte, že to jsou mikrobloky, ale vypadá to jak normálně klasický dřevo, to je prostě ty mikrobloky, to je úplně super, to můžete nařezat úplně cokoliv. A takže jo, určitě mě napadlo, že bych tady mohl třeba na straně dát ty briky, jako normálně tady ty cihly. Ale právě pak jsem si říkal, co bych k tomu dal. Bude to spíš taková industriální budova, dole budou, ale ani ne celkově industriální, protože dole bych chtěl mít, že dole bude prostory na farmaření, takže na výrobu jídla a nahoře právě bude industrial craft. K ostatním módům se asi zatím pouštět nebudu a mám tady problém právě, že jak jsem tady přidával postupně, tak mi tady chybí spousta věcí, že tady mám vygenerovaný orečka, takže nejspíš si budu muset označit tady ten část mapy, kterou používám a přegenerovat si celý svět. Jo, a já bych se teda chtěl podívat k té vesničce. Tady jsem si to taky trošku upravil. Tady vidíte, že jsem si dal udělat ke design cesty. Mám tady použitý dried dirt, což se vyrábí, já vám to tady hned ukážu. Dried. Jo. Dried dirt, myslím, že normálně dáte dirt a vypalíte to v peci, tady vidíte, že to můžete vypalit dřevo, ale to normálně vypalí uhlím a funguje to. Tak to si tady zase odstraním. A normálně kombinací se štěrkem. Tady jsem si to, jo, tady mám mud schody, nebo mat, to je vlastně bahno, mně se líbí hlavně ta textura, prostě taký hliněný, dejme tomu. Tady jsem si dal pleasure platey, ohraničil jsem se tady bambusovýma fencema, jelikož vlastně bambus jsem tam měl tady takhle kousek od baráku, lehce se těžil a nevypadá to takhle špatně. Takhle to tady mám ohraničený, vidíte, že tady to mám takhle snížený, aby se mě nechodili mi mobové a takhle. To ohraničování mám díky hlavně tomu, aby mi ty vesničani neutíkali. A tady jsem si připravil takhle plochu, kde bychom si mohli postavit tu množičku. Jelikož hrajeme na verzi 1.6.4, tak tady ještě by měla fungovat klasická stará, normálně budova, spousta dveří. Střechu bych chtěl udělat ze slebů, kamenných slebů a nejspíš bych tady chtěl udělat tu množičku sandstoneovou.
abych teď zase použil nějak ty prvky sandstone. Baráčky bych chtěl nejspíš udělat dřevěný a buď to s kamennou střechou nebo brikovou střechou, takže ne hliněnou, cihlovitou. Ano, s cihlovitou střechou. Takže já si nejspíš půjdu vzít sandstone a taky chci teď něco tady už konečně stavět. Z toho smooth sandstone to asi stavět nebudu, normálně ze sandstone, ale možná bych si takhle vzal i tady toho trošku smooth sandstone. A rozhodl jsem se tady pro tohle, sice jsem to chtěl dělat i v budoucnu, ale jelikož už máme ty vesničany, tak není potřeba to nějak protahovat. A taky jsem se rozhodl, že už bychom konečně v těch dílech něco mohli dělat, protože vlastně já jsem většinou spíš jenom takhle věci ukazoval, ale toho stavění bylo strašně málo. Tak, já z té torčky na chvilku dám pryč, pak je tady samozřejmě hned vrátíme. Jo, a já jsem zapomněl na ty sleby, no to nevadí. Tak, jo, to by mohlo stačit. Nebudu to dávat úplně ke kraji. A že tady... Čkat. Nejspíš to dáme takhle teda. Raz, dva, tři. Normálně takhle jenom do tři vysoký, to bohatě podle mě stačí. Jo, to jsem teď takhle ve správné lajně a zase takhle si to necháme tady blok mezeru, raz, dva, tři. Tam zase pak bude ten slab, ale teď jak to bude vysok, dlouhý, že bych to dal až takhle po celé, to bude podle mě moc dlouhatánský. A nebo že bych tady ještě něco udělal, že by tady měl nějaký takhle náměstíčko předtím. Jo, abych tady teďka třeba mohl taky dát něco ze slebu nebo takhle. Pak bych tady určitě ty torčky minimálně. Určitě, jak mám tady spoustu redstoneů a jak natěžíme obsidian, tak půjdeme do Nedru, tam si vyzvedneme glowstone, který následně budeme i pěstovat. Pak bych chtěl udělat tu farmu na čarodějnice, takže glowstone budeme mít hodně a uděláme si redstone lampy, ale venku bych tady třeba takhle po stranách chtěl udělat lampy. Normálně pomocí glowstoneu na to dá trapdoor a ono by to vypadalo normálně nějaký pouliční lampy. Ale samozřejmě ty torčky dáme pryč a po vzoru Pedra tady dáme ty. A myslím, že i třeba Jonimo to tak má a spoustu dalších youtuberů. Prostě ty torčky nahradíme redstone lampama. No a teď je teda otázka, jak si to uděláme velký. Kdybychom od každého rohu takhle nechali pět. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět. Hop. A když to udělám to samý odsuď. Raz, dva, tři, čtyři, pět. No to by mohlo být celkem i dobrý. No, takže já myslím, že už máme takhle to teda vyhrazený. Tak, tady si to asi udělám ve stejné lajně. A teď budu mít taky náměstíčko, kdyby z obou stran. A přemýšlím, že bych jim to nechal možná i dva bloky, ať se jim tady líp chodí. Takže to dáme takhle. Ať to přece tady mají širší. Takhle. Mečem, no, to bych asi si moc nepomohl. Jo, zařadím se přesně, zase dva bloky od kraje. Takže zde. A jo, to podle mě bude úplně ideální. A snad se nám tady dobře budou množit. Pak si tady hned půjdu hodit ty tři vesničany, co tu mám. Mám tři, protože jeden má o trošku méně života, než měl ten předchozí. A já bych si tady nejspíš mohl... Jo, určitě si tady někde plácnu krafták, neboli crafting station, protože to je lepší, tam ty věci zůstávají. Nemá to náhodou nějaký menší inventář u sebe? Ne, nemá, to jsem si spletl s jiným. To bylo, myslím, v Tekitu, tam byl takový krafták, který sobě měl i takovou menší bedničku. Jo, a zase použiju tohle. Já jsem zjistil, že vlastně, když lítám a dávám shift, tak mi to dává, že jak kdyby mi to poposouvá dopředu, nevím, jestli to je jenom optický klam, nebo to fakt tak funguje. A já jsem chtěl nějaký to dřevo. No, vlastně, myslím, že dveře ještě tady v těch verzích nezáležely na barvě toho daného dřeva, kde bych si mohl vzít rubberwood. To si pak přeměním na plenky, uděláme si z toho dřevo. A pak si tady, já se tady podívám, jestli nemám ty sleby nějaký. Ne, ty mám jenom koblovy sleby, cobblestoneový. Jo, 30 tady těch slebů. A ještě si tady do skladu zajdu pro... Jo, ještě jsem tady dal anvilky. Jsem si opravoval brnění a takový. Takže jsem říkal vlastně, železa mám dost, tak proč to nevyužít? Jo, a tu jsem chtěl normálně klasický stone. A právě na to kladivo bych si v budoucnu chtěl, až si udělám z lepších materiálů. Nejspíš nečekejte, že ten lepší materiál budu používat hned. Já, jakmile se dostanu k diamantům, budu mít obsidian, tak bych si chtěl udělat ty nástroje buď celkově z obsidianu, anebo bych chtěl použít jako alumite, to ještě nevím, co teď mixuje, ale vím, že tam je aluminium a ještě nějaký prvky zase přes tinkers se to mísí.
tak z obsidiánu a z alumajtu a pak bychom si teda udělali, mi tady někdo psal z kobaltu, arditu a Fanda mi psal manília a nebo kobalt. No, tak já vůbec nevím, co, jak se to získává. Teda doufám, že to je všechno přes Tinkers a hlavně já ještě nevím, jak mám tady problém s tím, že tady nemám nějaký ty orečka, tak jestli to jim vůbec mám naspaunovaný. Něco mi pak říká, že kobalt nebo něco takhle vykopám jenom v nedru, tak doufám, že to tu budu vůbec mít. A musím na to mít nástroje z diamantu, nebo možná říkal z obsidiánu, teď už si nepamatuju. Já myslím, že Fanda, jsem strašně rád, že mě sleduje, takže když tak mě opraví. Jej, a já vlastně nemám ty sleby. Kolik já jich teď budu tak potřebovat, tak ono, myslím, že sleby se nestratijou. Tak kdybych si udělal tak dva staky, jako stak ještě těch slebů. Čekaj, jak tady mohu udělat takhle z pěti, určitě podívám se, kolik tady budu mít, 30, že by? Jo, 30, takže to mám jak kdyby takhle stak. No zatím to, no to nebude stačit, tak ještě aspoň takhle. Tak, dáme si tady ještě z 10. Budu mít 60 dalších, jestli se nepletu. No, skoro dva staky, to už by mohlo stačit a zase se nám stmívá, nevadí. O, já se když tak půjdu zase vyspat, takže 3 a hned už tady bude, počkat, jo 3, ale tam už, jo to vlastně bude takhle a opak to jenom spojíme těma slebama. Takže ono možná ani tak potřeba tolik nebudu, to nevadí. A pak tady hned nasadíme ty dveře samozřejmě. Bude to taková úplně jednoduchá množička. Teda doufám, že to bude fungovat, ale mělo by to fungovat, nějak extra design v tom taky nebude. A já to stavím z toho smooth sandstone, ne? Aha. Ano, to bude vypadat líp, tak tam to vyměníme, ty, co tam mám z toho normálního sandstone a dáme to všechno ze smoothu, ať to nám to tady nějak vypadá, že jo? No, no. Možná bych to mohl udělat tak, že ty sloupy, ať to tady máme teda odlišený, ty sloupy budou z normálního, ale pak to bude spojovat ten hezčí, ten smooth. Takže normálně sloupy budou ze sandstoneu a ze smooth sandstoneu bude ta zbylá konstrukce. Podívám se, jak to bude vypadat. On přece je taky pěkný, když to má nějaký ten vzorek, že? Když tak to do toho předělám všechno. A nebo že bych to udělal právě naopak. A jo, možná to udělám nejspíš naopak. Jo, ale já už se půjdu vyspat, ono jako teoreticky by tady mělo být vidět, ale určitě kdo natáčí na YouTube, tak ví, že YouTube stmavuje celkově to video, takže my se půjdeme vyspat, no to máme krásný den a využijeme tady toho lítátka. Já už se pak úplně těším, že začnu s tím Industrial Craftem, že budeme mít jetpack a bude to prostě parání. Jo, blížíme se jak 18. minutě, no tak... Dneska bych to chtěl udělat tak maximálně 25 minut, takže zase tady to podstavíme. No ale já myslím, že vy jste u mě tak zvykli na takový ty kecací díly hlavně. I jo. Tak tady dám normálně teda ty... Z toho smooth sandstoneu. Tak. 3. Tak. Víte co, já to tady normálně takhle zničím, jestli udělám zase jenom ty pomocné sloupy. Tak, vždycky to tady zničíme, aspoň že tady ten knupáč je tak rychlej, to se jako fakt vyplatí. Jako on je fakt na to, že to je jenom obyčejný ironový krumpáč, tak ta rychlost tam nějaká je. A já jsem si to skopl, i jak jsem nechtěl. Tak, a ono tam za chvilku, ono tam ještě takhle chvilku půjde vidět. Tak, vezmu si hezky smooth sandstone. Nejspíš začnu tady, aha, takže počkat. Jo, začnu tak, takže tady se tam taky natří a nahoru se dostanu. A nahoru se dostanu právě tam z toho místa. Jo, to bude pěkný, takhle to bude pěkný, takhle se mi to nějak líbí. Jo, ten smooth sandstone potřebuji, jestli zase rozkopu, ale to nevadí, to stejně hodím do barelu, takže to je úplně jedno, že to beru vždycky z jiného staku. A opět si vezmu smooth sandstone. Vidíte zase novej stack, jako klasika. To asi jednou pamatuju, že já jsem hledal, to bylo ještě dřív, tyjo, to nejspíš ještě bylo i na starém kanále, počkej, to jsou dva, ne. Já jsem říkal, ne, mám tam 3, já jsem blbej. To ještě bylo nejspíš na starém kanále a já jsem tam něco potřeboval, nějak něco dřevo a já jsem tam měl jak kdyby stack nedokončený
A pak úplně novej stack a prostě já si to vezmu z toho nového stacku. Prostě proč ne, já nemůžu pokračovat normálním. Myslím, že mi to tam pak i, nevím, jestli to byl teď ještě Henky, nebo to mě ještě v té době nesledoval, ale někdo, že mě tam taky na to upozornil, že jsem udělal chybu, jsem si vyráběl krafťák a úplně zbytečně jsem použil nějaký dřevo, ale ono to nevadilo, no, většinou to vždycky spotřebujete. A já doufám teda, že už se vám to dřevo, jo, Robovood, z toho, když to doufám, že to nebudu muset přepalovat. Ale já myslím, že ne, ale z toho by mělo vzniknout jungle dřevo, jenom sice tři, ale to nevadí, ono na ty dveře mi to bohatě bude stačit. Jo, bezva. A jo, takhle se mi to možná líbí víc. A já jsem idiot, já jsem tam nedal tu. Ale ono by to asi nebude vadit. Já teda přemýšlím, jestli to dám takhle. Takhle, ale já to nejspíš zvýším, ale tím pádem se mi nahoře budou moct spawnovat monstra, takže tam budu muset dát osvětlit to tam nahoru. Ale já bych si mohl vyskočit po schodech nahoru a skočit si tam pomocí toho hangglideru a osvětlit si to tam, abych tady nemusel zbytečně takhle kopat. Tak, ještě tady dneska tady nahodíme určitě ty vesničany, takže i kdyby to bylo přes těch 25 minut, tak dneska už to dokončím. Neznamená, když jsem řekl 25 minut, tak že to tady nechám rozestavěný, to teda ne. Já už teda chci už dokončit. No, možná jsem si jich nemusel dělat tolik, ale ono se to ještě třeba. Jo, já to ještě z toho udělám, to tady dám na zem, místo té trávy, budou taky z toho mít taky náměstíčko. Jo, já si zapnu F7 určitě, no paráda. To jsem si, s tím jsem počítal. No a vidíte, že tady by se jí prostě mohli spawnovat. A jo, já se nemusím tady dávat tohle, že dáme sem. No, sem to teda nechtěl. Ty, ono mi to vystačí tam dolů, to je dobrý. A ještě tady doprostřed. Super. A tady bych to mohl osvětlit takhle. Ale to mi moc nepomůže, ale aspoň trošku. Jo, ale tady jsem si to právě chtěl dát těma slebama. Tak aspoň trošku začneme. A doufám, že tady nejsou žádné mezery. Ještě máme čas, takže tady trošku aspoň začnu. A zbytek to už pak dokončím hezky zase za kamerou. A nejspíš, že bych to tady takhle celý těma slebama obmestnal. A to jich teda budu mít zase teď málo. A jo, nejspíš jo. Prostě budou tady mít takovou, jak kdyby dlažbu, nebo já nevím, jak bych to řekl. Jo. A vevnitř to já nevím, jak to osvětlím. Nejspíš nějak. Jej, toto je. A to je jedno už. No ale jako zbytečně plýtvám. Stejně jako mě budou chybět, to mi je jasný. Ale jako já myslím, že není problém si přidělat. Máme tu. Tak to už jako opravdu už nebudu. Tak, jo. Čtyři? Nechtěl jsem tu pět. Jo, na tom pátém už jsem začal stavět. Jo, to nevadí. A jo, myslím, že to je taková pěkná budova, že by se nám tady mohli spawnovat, množit. Teda doufám, že to bude fungovat. Já myslím, že vždycky to takhle fungovalo. Když ne, tak to tady bude muset. Tak jakmile to vydám. Jinak dneska je 4.4. a tady to video bude i vydaný 4.4. Doufám, že nebude blbnout YouTube, protože teď poslední dobou. Nebo minimálně od včerejška jsou nějaký problémy, tak doufám, že to všechno vydám. Takže kdybych to náhodou vydal později, tak se omlouvám, že tenhle týden nevyšlo vlastně vůbec video, jelikož byl mě trošku problém s časem a můžu to svízt na YouTube, že mě vlastně mě to vůbec nedovolil. A já sakra, já toho budu mít málo. No, snad ne. Oh, no jasně. Jaký stupínek, že bych tady udělal, jo. Já ještě přemýšlím, jak tady mám tu hlínu a to sice tady mám takhle hnusný, že bych to něčím tady ještě tak překryl, no. Dejme tomu, dám torčku sem. Sem. To se mi moc nelíbí, že mi to takhle blbě vyšlo. Nemůžu to dát takhle. Jo! Dobrý, to se mi teď líbí. To je totiž přece jenom lepší, než to. Nechce se mi to moc pokládat tady na zem. Jo, tady to taky zase protáhnu tím. Ale to už udělám v offscreenu a já bych to teď tady chtěl si tam naházet ty dřeva. Jo, nemusím to vypalovat. Tak, paráda. Uděláme si co nejvíc dveří. Šest. Oni se tu stakují dveře, no to neříkej.
To nešlo ve vanile, ne? Tak. Myslím, že takhle to i má být. Takže 7, 14. A prostě udělám si nějak x dveří, tyjo, dveře se vždycky hodějí. Tak. Ale myslím, že by to takhle mělo fungovat na tom dveřním principu. A stačí, když tady budu mít aspoň ty tři vesničany, aby prostě tady musí být nějaký základ. Myslím, že kdyby si tady jenom postavil tady tu budovu, tak z ničeho nic se mi tady vesničany nespawnou. Co je? To už jsem vypotřeboval, ježiš, co to je žroucký. Aha, vlastně tady to asi nebude stejný. Víte co, normálně, já si tady aspoň udělám stack. 63. No vlastně, když je to ze 3, tak ale není problém to takhle přidělat. A ze staků mám 10 dveří, no. A jo, to je bezva, že se mi to stakuje. To je úplně hustý. Super. A vevnitř bych to možná mohl udělat tam podlahu z koblu? Třeba? Mohli bysme. Nebo když tak mi dejte tip, z čeho bych tam mohl udělat podlahu. Já jsem si, to jsem vlastně taky chtěl říct, že vlastně já jsem si nedávno uvědomil, že vlastně tady ta Minecraftí série je taková pro mě nejlepší série, že se můžu s váma strašně moc dobře komunikovat. Série Blbosti na netu je vlastně super v tom, že vy mi tam dáváte nápady na hry a vlastně prakticky tu sérii tvoříte vy, protože bez vás by ta série nefungovala. Já vám to sice natočím, ale kdyby vy jste mi nedali tip na tu hru, jo, ještě tři dveře, tak vlastně já nemám co točit, takže za to strašně moc děkuju a tady vlastně asi s vámi můžu takhle popovídat. Bezva, mně došlo, že ne, proč? Já tady normálně z toho využiju, normálně tady půjdu někam zkusit nějaký strom. Třeba tady ten. Stejně už je za plotem, tam už nikdy rozit nebudu. No, zase jak než se dostanu zase pak nahoru, bože. A já myslím, že byste někde měl mít port na vesničku. Jo, já tady mám tady tu sekírku. To je dobrá, ta Lumberexka, vlastně to zkosí celý strom. Tak. Je se tam moc nechce tady nějak portovat, no to. Juj, to sem nepovedlo se mi, toto ne, to jsem takhle neplánoval. Aha. Tak, jo, o jedno přijdem, to mi nevadí zas tak. A Lumberexku zase schovám, toto dám pryč, to si tam klidně zdespawní se a tady si to opravím. Paráda. A kolik já potřebuju tři dveře, jsem říkal. Čtyři. Jo, když tak si uděláme čtyři, když tak jedny si tam schováme. Já nevím, jestli jsem říkal tři nebo čtyři. No dokonce dvoje. Tak jo, úplně mimo. Jo, najím se a už to máme 28 minut, takže já tady rychle už ukončím, tady to si udělám za kameru. Ještě si sem teda půjdu hodit ty, ten krafťák si tu ještě nechám a ono se nám aj s tím, že to je úplně ideální. Půjdu si sem přinést ty vesničany, hodíme se je sem, ať si nám tady krásně žijou, pak jim tam postavíme baráčky, by měli kde bydlet. To nejspíš nechám taky do dalšího dílu, nebudu to stavit offscreenu. Budeme si stavit baráčky, mi třeba můžete dát nápady, jaký byste tam baráčky chtěli vidět, mají napište jenom. Buď mi to napište, nebo mi třeba hoďte odkazy na nějaký screeny a já se podle toho zařídím. To je podle mě už jenom na vás. Tak, já vezmu safarinety a půjdu je tam normálně naházet. A jo, ty safarinety, to je prostě super, já jsem přemýšlel, jak je tam dovezu, si pomocí nějaký minecartu nebo takhle. A pak jsem říkal vlastně, jak já sleduju Zdeňka Havíře, určitě se podívejte na jeho channel, jmenuje Zdeněk Havíř, tak prostě to je strašný týpek a mě ty jeho videa baví, tak vlastně on tam použil taky někdy safarinet jednou použil. Aha, já tady nemám kam dát tu torčku. Tak já tady zatím dám na zem, no. Tak jsem říkal, že bych vlastně to taky mohl využít. A tak jsem si teda vytvořil ty safarinety, zjistil jsem, že to je jednoduchý. Že abych vás tady dal rovnou do baráčku. Tak jeden vesničan. Druhý vesničan. Třetí vesničan. Jo. Hoši, nechoďte moc ven. Co vy tady máte? A už se, ono, to funguje, už se mi tady množej. No paráda, jo, tady ten je na nic, ale tady, tenhle je dobrý, že mi dá za slepice, mi dává emeraldy, tenhle mi dává za štěrka emerald.
Jo, možná bych se pak podíval, co mi bude nabízet dál, ale jinak jako je to obchod teda jako fakt strašný. No, a máme to tady, máme tu množičku, vesničany, vypadá to, že se nám tu množijou, blížíme se k 30. minutě, takže já se nejspíš s váma rozloučím, teda vidíte tam za mnou vidíte to moje království, můj bara, moje tam obydlí a tady množičku, tady za mnou na tom placku budou ještě pár baráčků, kde budou bydlet moji milí vesničankové a tam jsou listy. No tak já teda moc děkuju, že jste si lídli tady to video, doufám, že se vám to líbilo, doufám, že jste rádi, že jsem něco málo v tomto díle udělal, že jsme tady třeba trošku si tak zastavili vlastně na kameru. Můžeme se v příštím díle buď vrhnout na baráčky, nebo si tam budeme stavět tu industriální a farmářskou budovu. A já se budu těšit u dalšího dílu a zatím ahoj.